Ahoj lidičky, dneska si jdeme zajezdit na Hobby Horse a já si teda beru Sisi. Já si beru Lokiska. My tady bereme tady ty dva, protože jakože se nám líbí a chceme se projet ven prostě. Yeah. Takže my se jedeme naúzdit a už jsme si je vyčistili. Tady tímhle s tím. A teda jdeme je naúzdit. Takže já si beru tady tu ohlávku a tady to vodítko, teda otěže, což mi se tady líbí. A já si beru tuhle ohlávku a tyhle otěže. Takže tak a jdeme se je tam dát. Tak čáry, máry, ať to tam bude. Hop. Takže už to máme. A teda to, ještě to tady dělá. A docela už to má. No hezký. A je taky, jo, takže až... Dělám a mám to hotové. Takhle, no. Lokýskák a Sisi. Sisinka je krásná. Takže my už jdeme si sednout na koníčky a jedeme. Takže já se jdu sednout a pojď jedeme. Takže lidičky, já se vám chci omluvit za ten nerachot, co tam dělala mojí kamarádka Segra. A my teda už jsme na výšce. No, jakože, nemůžu jít první. Popravdě, abych řekla, tak to vypadá, jako kdyby byla zima. Ale popravdě je léto. No, nevypadá to jako léto, ale je léto a prostě je. my máme takovýhle mikiny, jo. Takže Prostě jako, jo, no. Super. Úplně. Ale zase je výhoda, že nám není zima a máme dlouhý legíny. Takže tak. Klus. No představím, ne, uděláme jednu překážku. Uděláme tady jednu překážku. Takže my jsme se rozhodli, že teda půjdeme se projít okolo rybníka. A mám docela makro v botech, protože tady pršelo. Ale nevadí. Takže jdeme. Jipí. Tady Lokýsek. No, jako s tím, že ho mám asi tak třeba Hodinu. 6 hodin. Aha, tak 6, no. Třeba 6 hodin. Tak jako pracuje teda docela hezky. Tady. Pojď, jdeme na klus? Tak jo, no. Tady přeskočíme takovou malou překážku. A pojď svál, jo? Krok. Super. Tak jdeme. Bylo to docela dobrý. Ty jsme si trochu oběhali. Moje vlasy. Teďka teda jdeme lesem. Takhle, lesíček. Takhle. Budeme se podívat k vodičce. No, úplně se mi tam nechtělo doma. Takže my už jsme vyšli z toho lesíka tady. A jdeme dál. Nepůjdeme lesem tady. Mohli bychom, ale jako budeme. No tak Budeme takhle. jo, půjdeme, pojď. Pojď, kus. A cval. Tak, super. Počkejte. Tak, dobrý. Jdeme. Tady je teda takhle vypadá ten les.
No a my půjdeme asi skákat, hele. Takže my si jdeme postavit překažku a ozveme se vám, až budeme jakoby skákat přes překážky. Tak čauky! Takže my si jdeme teda teďka postavit tu překážku. Takže asi si postavíme ty boty. Jo, postavíme. Jsou trošku mokrýč. Tak, ale to nevadí. Jo, postavíme 2. Teď můžeme skákat o 2. Já zkusím i tohle. No, ok, nevadí. Tak, postavíme ji tady. Tady takhle, to je nejlepší z toho kopečka, jak jdeme. Takhle. Takže my jsme si to dali třeba semka, takhle. Byli jsme tady, teďka jsme tady. Jo, asi jo. Čekáte, já to zkusím. Dát k tomu. Co myslíte, že to... Jo, je to dobrý. Takže tak. Jdeme pro bambus. Můžu pro něj jít? Jo, aha, tak ty ho máš? Dobře, no. Tak takhle vypadá bambus. A my ho tady jdeme. Počkej, já to zvětším trošku. Dobrý. Takhle dobrý. Kdybychom to Hop. Dobrý, super. Já si to ještě zkusím bez hobby horse. Hop. Dobrý. Tak teďka to zkusíme s hobby horsem, tak se vám ozvu, pa. Takže už mám hobby horse. A jdeme si skočit. Hop. Dobrý, super. hodný. Jeho první překážka prostě jako... Tak jdeme skákat. Huj. Hop. Dobrý. Teďka moje kamarádka. Teda skáče dobře. Můžu si teďka počít Lokiho? Ne. Takže já jsem si na chvíli počila Lokiho. A jdeme s tím zkusit tu překážku. Takže jakože nejsou to úplně dobrý záběry, ale doufám, že to vidíte. Op, dobrý. Prosím, zvyšíží trošku. Můžu ho ještě mít chvíli. Takže trošku se má zvýšila ta překážka a jdeme. Yeah. Hop. Super. Pašák. Super, tak pojď. Ještě, pojď. Čop. Super. Teďka se to natočím bez hobby horsena. A jdeme. Počkejte. Dobrý. Je teda ještě zvýším, jo. Nevadí. Já si budu skákat bez hobby horse. Okay. Jaj! Nevadí, že to spadlo. To je teda moje BFF, nejlepší kamarádka. A právě ona chtěla se mnou udělat hrozně nějaký video. Takže, tak,